Co tady pro boha dělám? To mi vrtalo hlavou, když jsem se v neděli 24. ledna křičovitě držel cepínu opřen hlavou o zledatělou skálu v liberecké horolezecké aréně. Mladická nerozvážnost? To už dlouho ne. Senilním, že nevím, co dělám? To snad ještě ne. Krize středního věku a touha si něco dokázat? Jsem čerstvý 40ník a mám 2 děti. Nemám pocit, že si musím něco dokazovat. Tak pro boha proč? Ale pěkně po pořeku. Odkud se vlastně znáte s Vaškem? Zeptal se mě Jindra v autě, když jsme měřili směr Liberec. Myslel tím Vaška Balšánka, provozního z horolecké arény. Ani nevím, ze základky, byli jsme spolu na vojně, byl jsem vůbec na vojně. Někde jsme se prostě potkali. Je to vlastně jedno, hlavně, že se známe a že jsme se domlouvali. Hele, ty, tam jsi v té aréně, chtěl bys zkusit to ledolezení. Jo, let je dobrý, přijeď. Mě mělo to varovat. Když jsem si celý nervózní nadával mačky, přišel do převlékacího stanu právě končící ledolezec. Asi končit ještě nechtěl, ale musel. Obrovská modřina okolo oka a krvavý šerám napovídal, že se něco stalo. Kouknul se nahoru, zrovna když padal led. Všichni se tomu smáli. On se smál, jeho asi přítelkyně se také smála, Vašek se smál, Jindra kamarád a spolulezec se smál taky. Já tedy ne. Já si chtěl ty mačky rovnou sundat. Nesundal. Místo toho jsem popošel ke cvičné šikmé zledovatělé stěně, vysoké asi 10 metrů. Pak to šlo jak na drátkách. Teda vlastně na laně. Instruktáž jak na to. Upozornění na nebezpečí, některé už jsem viděl. Je to hlavně o nohách. Musíš dobře nakopnout a postavit se na nohy. Cepíny zaseknout, bacha, ať si nesekneš do lana, ale proto tam je ta hadice na laně, to kdyby náhodou. Cepíny sekej na šíři ramen. Nebo raději dál, nohy pak vedle sebe, opři se do těch pád. Dával jsem to a poslouchal. Pak si to šel nacvičit a ejhle, šlo to. Dostal jsem se nahoru a pak ještě jednou. Trochu jsem cítil lítka. Máš si je umejt, byla chytrá reakce okolí. Není cítit, jako cítit. Ta cvičná stěna byla malinkato nakloněná, za to ta hlavní, cca 20metrová, už byla pěkně kolmá. Tvoří se tam takové schůdky, tam si odpočineš. Lehko se to řekne. Navázal jsem se na lano a čekal na Jindru, aby mě odjistil. Koukám nahoru, co mě čeká. Otáčím hlavou, kdeže ten Jindra je. Já jsem vlastně připraven, v tom žuch. Obrovský kus ledu, aspoň myslím. Spadnul tak 20 cm vedle mě. A to nade mnou nikdo neleze. Prostě jen tak žuchnu. Přesto jsem šel na to. První takové decentní zaseknutí cepínu, pak druhá ruka, pak nohy. Nějak to klouže, se mačkama zakopnou, tak jako na té cvičné, ale přesto lezu. Pomalu, ale lezu. Sakra, to je dřina. Ještě to kousek zkusím. Je to ale vážně dřina. Jindro, já jdu dolů, už nemůžu. Otočil jsem se směrem k němu, ale on byl překvapivě, jen pár metrů ode mne. Sakra, jak to? Jak to, že teď lezu tak dlouho? Jdeš dolů? Místo odpovědi jsem se zasekl výš cepínem a pokračoval. Jak chci pro boha překonat gravitaci? Mám 115 kg a tohle jsem nikdy nedělal. Vaškově poučky, lez to nohama, zasekávej záty s tím a tak dále, jsem nějak podezřele rychle zapomněl. Nešlo to. Byl jsem asi za půlkou. Musíš, Romane. Nešlo to. Začal jsem odpočívat, jak jen a kde jen to šlo. Bolest rukou byla nesnesitelná. Ještě kousek. 5 metrů a budu nahoře. 4. 3. Jdu dolů, zařval jsem. A tentokrát jsem to myslel opravdu vážně. Dal jsem si mačky a byl totálně zničený. Ještě přejdu zas, až bude mrznout. Tak se mějte. Roman, horolezecký oddíl Alpíci.